Dobrý den, milí posluchači nebo milí diváci Studia Madame, já jsem Bára a vítám u dnešního podcastu moji milou Petru Johansson. A dneska se budeme povídat o všem možném, co vlastně Péťa dělá. Ona je nejenom herečka, vyrábí šperky, dělá kurzy a tak jako všechno možné, vlastně napsala knihu, napsala scénář v divadelní hře, kterou taky hraje. A všechno možný, ona vám to ještě řekne jako podrobněji, ona toho dělá opravdu hodně. Mě zaujalo, vlastně když já jsem tě fotila, tak jsme si povídali a vlastně jako jsem zjistila, protože jsi žila i vlastně ve Švédsku 10 let, myslím si, že jsi říkala? 20. 20 dokonce. Jo, 10 let už tady jako zpátky v Čechách, takže 20 Ano. let v Švédsku. A vlastně ty rozdílnosti, takže i o tom bych jsem si ráda popovídala. V podstatě zaprvé, jako, co tě teda vedlo k tomu, že jsi vůbec jako přestěhovala do Švédska, když jsi byla tady v Čechách. Předpokládám, že pracovat jako herečka, když se třeba učíš teprve jazyk a podobně, tak není úplně asi snadný, jako přestoupit vlastně jako z českého hereckého zázemí prostě do úplně něčeho nového v tom Švédsku, jaký to i pro tebe bylo. A no a jak vlastně ta pokračovala ta tvoje cesta, tak jestli teda nejdřív tě poprosím, aby ses trošku jako ještě víc představila, protože už tě jsem neřekla všechno. Tak já začnu taky, co dělám všechno. Jo? Tak jak si řekla, jsem herečka, režisérka, scenáristka a jsem také herecká pedagožka a současně jsem trenérka komunikačních a prezentačních dovedností. Vlastně pracuji se ženami v onlineu, v offlineu a učím je vystupovat nejenom před kamerou, ale i na veřejnosti a učím je vlastně základům komunikace. Taky školím ve firmách, ale moje srdcovka jsou právě ženy, i když mám teda pár klientů mužů taky, tak mojí srdcovkou jsou právě ženy, aby našly v sobě tu sílu mluvit sami za sebe a věděli, jak to sformulovat, jak sformulovat svoje myšlenky tak, aby zasáhly ten cíl. Tak to by bylo k tomu představení. Šperky dělám. Ano, to jsem zapomněla ještě, ale to už si zmínila. Nádherný. Takhle jedna ukázka. No a jaký byl život pro herečku ve Švédsku? Já totiž beru život, to, co mi přináší, jako výzvy. Takže život pro herečku ve Švédsku stejný jako v Čechách, akorát, že jiný. Jo? Vlastně ten základ byl stejný. Pořád se, jak se říká, práce herecky je míň. Musíš se obrnět a připravit na to, že třeba mezi tím budeš dělat i něco jiného, protože herců je strašně moc a práce je míň. Takže na jednu roli je třeba 15 lidí. S tím se člověk musí smířit, co 15, třeba 150, taky se může stát. Ale brát to tak, jakože tak, jak to přichází, když je to moje, tak je to moje, když to není moje, tak to není moje. Ale největší rozdíl byl ten zpočátku, že ten jazyk ti neumožňuje prožívat emoce natolik jako ten mateřský jazyk. To znamená, já jsem tomu říkala, já jsem měla vždycky pocit, jako kdybych měla popálený konečky prstů, že tam není tolik toho citu. Ale to se potom velice rychle záhy změnilo. Ta švédština mi vešla do krve natolik, takže ji dneska považuji za svůj druhý mateřský jazyk, protože my jsme bilingvální rodina. Takže u nás se hází ze švédštiny do češtiny, přecházíme tak, že si toho nikdo nevšimne. A akorát lidi, když jsou u nás na návštěvě, tak nás upozorní tak, že nám nerozumí ani slovo. Ale jinak jako, zžila jsem se s tím jazykem a s tím prostředím natolik, že jsem tam doma a je to můj druhý domov. Když se jenom malilinko posunout, takhle se jako, ne, na druhou stranu právě, že, aby tam nebyl ten světelný ten. Když tam je problém právě, že ta role ta nedoléhá. Já ne, to ne, zkusím. Ne, No, ne, tak, ne, ne, takhle. Tak. Ona zrovna v tuhle tu dobu totiž paří sluníčko přímo do oken a ty rolety neexistují tak, aby překryly to okno. Buď jsou moc velký, anebo moc úzký. To se nedá nic dělat, ale jako, jak já jsem prostě fotografka. Je mi to jasný, profesionální deformace. Jestli soustředím se prostě na ten jeden jediný světelný pruh, tam si říkám. Je mi to jasný. Tak takhle je to lepší?
Tak jako kdo to poslouchá, tak tomu to je úplně jedno samozřejmě, ale kdo se jako bude dívat samozřejmě na ten podcast, tak by to tam mohlo působit třeba trošku rušivě, tak radši pro jistotu. No děkuji moc za představení. Já teda vlastně, já jsem potkala tvýho manžela i tvýho syna jednoho a jo, přesně, přeskakovali jste chvíli jako do češtiny, chvíli do švédštiny, mě to nevadí, já jsem taky v bilinguální rodině, protože vlastně manžel je Američan a syn taky. Takže u nás to taky jako se přecvakává z angličtiny do češtiny a co je třeba pro mě, to bych se chtěla zeptat, protože ty jsi tam žila teda v tom Švédsku mnohem díl pro mě, anebo jako protože jako já samozřejmě denodenně používám tu angličtinu a mluvím tou angličtinou, takže občas mě prostě naskakují rychleji ty anglický některý slovíčka dřív než český, což je jako je zvláštní třeba. A lidi právě, no mluv česky, nebo prostě, nebo právě jakože se rozčilujou, když někdo žije dlouho zahraničí třeba, tak jakože právě tak jako zadrhává, když mluví pak česky, jo, ne, já nevím, třeba nějaký ty, ať už hokejisti, nebo modelky, nebo prostě právě, že jako různí herci, tak je zajímavý to pozorovat, že právě, nebo tak myslím si, že snad herci asi takový problém úplně nemají, nebo jsem to nezaznamenala, ale jako modelky, různí sportovci, tak ty jo, že přesně jako, že občas nenachází slovíčka, že prostě nejdřív jim to naskočí anglicky, protože mě se to taky stává, takže jako já s tím mám samozřejmě mnohem větší, mám schovývavost vůči těm lidem, ale lidi, kteří to nezažili, tak to vlastně nechápou, prostě nevědí, jako jaký to je. Jaký to je pro tebe třeba, když vlastně taky prostě takhle přeskakuješ vlastně jako do té češtiny, do švédštiny prostě každý den. A vlastně ještě i anglicky jsi mluvila v tom Švédsku, že jo, takže. No, hlavně anglicky ve Švédsku tolik ne jako tady, protože já jsem chtěla říct, já to mám ještě komplikovanější tím, že já se vlastně pohybuju, já učím na americké filmové akademii, Prague Film School, takže mým pracovním jazykem tady v Čechách je vlastně angličtina, takže já přeskakuju mezi třema jazykama. A samozřejmě taky se mi někdy stává, ale říkám, že to je o určité formě pohodlnosti. Sice se mi vybaví to slovíčko třeba v jiném jazyce, ale já si řeknu, nedostane mě. Takže přemýšlím, hledám. Právě proto, když člověk se jako nespohodlní a nezačne používat ten druhý jazyk jako náhradu, tak potom se nestává to, že teď nechci říct nějak jako vošklivě, ale že se ten jazyk trošičku tak jako patlá tím druhým jazykem. Jo. Já jsem to nechtěla použít. Ne, je to o tom, samozřejmě, že se dostávám do té situace, kdy nevím. Ale stává se mi to poslední dobou spíš té švédštině, ku podivu. Já mám třeba kamarádku, která je taky Švédka, která tady dlouhodobě žije a za boha jsme si nemohli spolu vybavit, jak se švédsky řekne, toustovač na chleba. Jo. A teď jsme seděli a teď jsme to popisovali v té švédštině a já najednou zařvu. Brothers, brothers, a ono říká, jo, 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 to je ono. Jo, takže se to taky stává, ale jde o to nepodlehnout té pohodlnosti, protože je to forma takové pohodlnosti určitý. A prostě to slovíčko, dát si práci s tímto slovíčko hledat. Najít ho, jo. Ale když jsem unavená, což se mi stává třeba, když učím třeba celý den na té Prague Film School a mám tam hodně Švédů a jak je konci ne, třeba už nevím, jakým jazykem na koho mluvit, to se mi taky stává. Teď já tě neslyším. Tak, třeba měla daný na potichu, protože tady projížděly nějaký sirény. To je nevýhoda bydlet kousek od nemocnice, protože tady každou chvíli nám jezdí nějaký sanitky. No, jenom jsem chtěla říct, že to si pamatuju vlastně, když jsem se přestěhovala poprvé do, nebo ne poprvé, jakože za manželem, tak vlastně, když jsem byla přesně unavená, tak jsem občas tam začala házet český slovíčka, takže mě koukal, co to jako říkám. No, to se přestane, no. Mně se stala taková jako komická situace, kdy byla takový shromáždění lidí a vystupoval tam Polák, polský mluvčí, a mě poprosili, jestli bych tak jako nemohla tlumočit, ne doslova, ale tak víceméně shrnout to, o čem mluvil. Tak jsem říkala, no samozřejmě, takže polský mluvčí domluvil, já jsem se postavila, mluvila jsem a všichni Švédi tak jako kejvali hlavou, ano, ano. A když jsem domluvila, tak mi jeden z nich povídá, a teď švédsky, ty jsi nemluvila švédsky. Já jsem to automaticky tlumočila do češtiny, jak ta polština je blízká té češtině. Ale jak jsou to Švédi, tak oni se nevozvou, jo. V Čechách by bylo hned po první dětě, halo, nerozumím. A oni mě tak hezky nechali domluvit a potom mi řekli, no a teď švédsky, jo.
To je pravda, to jsem taky zaznamenala, jsem tam byla teda jednou, jedinkrát, když jsem tam jela s folklorním souborem. A jenom si jako pamatuju i ten dojem a vlastně jako když třeba sleduju nějaký vlastně Švédy, lidi a to, tak oni jsou velice, jak se to řekne česky, no prostě taky akurátní, jakože musí být, jakože Ano. jsou hrozně takový, no v angličtině to je polite, jak se to Ano. řekne česky, jakože jsou takový Takový, hodně jako slušný, slušní, takový, no jako že takový, jo, jsou velice, to. jo, no takový jako fakt jako korektní, slušní, nebudou se jako nějak nikde hrnout, nebo nebudou prostě nikde přesně jako, že nějaký hulváctví. Předbíhat ve frontách třeba Ne, nebudou. žádný hulváctví tam jako člověk nezaznamená, opravdu jsou takový jako, no, prostě jsou jiný, no. Jako je to prostě jiná národnost, je to Ano. jiná kultura. No a to by mě právě zajímalo, že trošku jsme se o tom bavili, vlastně ty jsi tam studovala i, jak pro tebe byl vlastně jako jiný, jako najednou to studium, že to studovala, ty jsi říkala, že jsi to studovala ve švédštině, ale pak si musela ten výstupní, tento závěrečnou práci dělat v angličtině, jestli si to pamatuju. No, to se bavíme o doktorátu. Ano, doktorát já píšu v angličtině. A proč? Proto, aby to bylo mezinárodní. Jo. Protože švédská univerzita si zakládá na tom, že to není jenom ten malý švédský píseček, ale že to je celosvětový výzkum nebo výzkum, který je platný nebo přínosný pro celý svět. Proto my píšeme ve švédštině většinou, teda jako ve Švédsku, doktoráty většinou z 80% v angličtině. No. Tak to je taky docela náročný. Někdy mi hrabe. že přijímáš nejdřív ty informace vlastně ve švédštině a pak je musíš přehodit vlastně do té angličtiny, protože ono i celkově jako překladatelství, to je zase úplně jako další nová jako kategorie vlastně, jo, protože ono umět jazyk neznamená, že umí člověk tlumočit. To jsem si vyzkoušela vlastně ve firmě a třeba tam ještě to bylo jako, že vlastně ten šéf neuměl teda vůbec anglicky, ale on potřeboval jako, abych překládala vlastně business angličtinu a to je zase ještě úplně jiná jako angličtina, než ta běžná normálně, co se používá a překládat to prostě simultánně, tak to jako velký obdiv samozřejmě všem tlumočníkům a tlumočnicím, protože to je prostě jako velká disciplína teda. To jsem byla třeba dvakrát v Karlových Varech na filmovém festivalu a tam vlastně jak to překládají vlastně přímo během toho filmu, to je prostě jako hustý, jako Já jsem byla na takovém workshopu, který vlastně byl v angličtině a mohli jsme mít sluchátka, já nepotřebuju teda ty sluchátka, ale vím, že tam v bodce seděly tlumočnice, které se po půl hodině střídali, protože to je strašně náročné. Ale ještě k tomu překládání, já ještě do toho tak jako hodím takovou úsměvnou historku, protože já jsem ve Švédsku studovala i ruštinu, mě to bavilo. Takže já jsem vlastně zkoušky v ruštině, já jsem překládala do švédštiny. Takže z jednoho cizího jazyka do druhého cizího jazyka. A to byl guláš slušnej. no to věřím, to je prostě, no takže jsi prostě taková fakt jako velice široký záběr multipotenciální jako žena. A to se mi právě líbí, protože vlastně tyhle všechny znalosti, zkušenosti dáváš nejenom i do toho učení a ono je jako zajímavý vlastně, že člověk, když sám se něco naučí, tak když to potom učí, tak to je potom úplně vlastně taky jako nová perspektiva vlastně jako toho poznatku a toho, jak to máš vlastně třeba ty sama, když ty ses jako učila, jo, když to srovnáš, když ty ses učila vlastně jako to herectví a scénaristiku, myslím, že taky ses učila vlastně. Já mám, ano, mám kurzy vlastně kreativního psaní a kreativní dramatiky, no. Ale já, když se vrátím k tomu herectví, já říkám, že jsem se stala lepší herečkou od té doby, co jsem začala učit. Protože jsem o tom začala uvažovat úplně jinak a najednou jsem si uvědomovala ten systém a tím, že já jsem současně pudovkyn, to znamená velice taková intuitivní, ale současně jsem systematik. A vlastně tím, že jsem začala učit, já jsem tomu herectví začala dávat systém a řád. A nějak mě to uklidnilo víc. Takže jsem se mohla víc opřít o to, právě o tu mříž systému nebo o ten pevný základ. A mohla jsem být víc tvůrčí tím, že já jsem měla vlastně ten systém najednou. Takže za to já jsem vděčná tomu, že jsem začala učit, protože já jsem začala učit ve Švédsku na konzervatoři, když jsem měla malé děti a nemohla jsem po večerech hrát, nebo nechtěla jsem tolik po večerech hrát. Tak jsem začala víc učit a udělala jsem, já jsem si i vystudovala vlastně obor, já jsem vysokoškolsky vzdělaný pedagog herectví a divadla. Takže to je z dalších mých škol, kterou mám.
A to, že jsem začala učit, že jsem k tomu dostala i nástroje odborné, pedagogiku, psychologii. A začala jsem se víc spoléhat na to, co umím. To je super. No to právě by mě i zajímalo, jak jsi zmiňovala tu intuici. Jak jsi vůbec jako zjistila, že máš intuici? Ono totiž ne, spousta lidí ani jako nedokáže vlastně tak jako rozeznat, co vůbec intuice je. Tak to bych jako chtěla, jestli bys mohla trošku jako definovat, co pro tebe třeba znamená ta intuice. Já mám dokonce i vlastně natočený nějaký video o tom, jako jak může člověk pracovat se svojí intuicí a vlastně jak jako ji může posilovat. Jako z mých zkušeností vím, že třeba hodně i třeba chlapů často třeba nechápou, jenom jako, že oni jako si myslí, že ta intuice, že to je nějaký jako, já nevím, nějaký emoce a prostě nějaký myšlenkový pochody. Konkrétně můj manžel, kolikrát jsme se o tom bavili, jako že on v podstatě, on je velice racionální a já jsem právě, že velice intuitivní, takže v podstatě můj život já prostě řídím podle té intuice, což je pro ně jako naprosto neuchopitelný a dost jako těžký v podstatě to pochopit vlastně, jako že on si jako, a, nebo i celkově, jako jsem zjistila, že všichni lidi, kteří jsou hodně racionální a asi nevím, jak bych to jako jinak popsala, než že nepracují tolik na té svojí duchovní stránce bytosti, tak vlastně nechápou tu intuici a vlastně jako berou to jako něco, že hele, pozor, jako neřiď všechno podle té intuice, jako ono by to mohlo být nějaký klamavý, nebo jako, že prostě, když je člověk hodně hodzený do toho rácia, tak si myslím, že jako to bere jako nějakou hrozbu, nebo jo, že prostě, přitom jako já jsem velice praktická, racionální jako žena, jako jo, nemyslím si, že bych prostě se rozhodovala v rámci nějakých jenom jako emocionálních jako výkyvů, jako jo, prostě. Takže jestli byste mohla vlastně popsat, jak tobě funguje intuice, jak ty ji vnímáš v podstatě a jak ji využíváš teda při své práci. Jak už jsem zmínila, tak já jsem systematik i pudovky. Takže já tam mám to ratio i tu intuici. A intuici jsem zaznamenala už jako malá holka, kdy takový ten vnitřní hlas, který ti říká, že něco máš udělat nebo nemáš udělat a že nápady. Já třeba, když jsem psala sloh, tak jsem už na základní škole věděla, že já si nic nemusím připravovat, nebo mě to prostě proteklo skrz tu tušku. A já do dneška si pamatuju, když jsem psala maturitu z češtiny, tak jsme dostali, téma bylo, jsem nešťastný, žiju ve 20. století. A všichni teď jako seděli a promýšleli. Dneska bych radila, taky sedni si a promysli, jo. Ale tenkrát jsem si sedla a normálně jsem to napsala takhle z voleje. Neměla jsem žádnou přípravu, nic a ono mi to tak nějak jako vyteklo a mělo to pointu a všechno. Takže takhle s tou intuicí jsem pracovala od mala. A posílila se ještě víc, když jsem začala se věnovat seberozvoji, nebo když jsem začala, já jsem měla, mám spoustu kurzů za sebou, kdy jsem začala důvěřovat tomu hlasu uvnitř. Já tomu vždycky říkám zprávy z hůry. A dorazila zpráva z hůry. A jako jedno z takových jako prvních momentů, kdy opravdu jsem si říkala, že asi nějaké napojení někde je, bylo, já jsem nikdy moc nebyla dobrá na zeměpis, protože jsem dyslektik a já mám východ a západ obrácený a prostě ještě si pletu zeměpisný názvy, takže pro mě Chomutov a Chrudim, já nevím, jo, to jsou stejné města, Prosek a Pankrác si pletu. Tak prostě zeměpis pro mě nebyl předmět, který jsem milovala a měli jsme na to velice přísného pana profesora Hubenýho, který měl 150 kilo. A byl opravdu ostrý jak břitva. A navíc můj dědeček na tom stejném gymnáziu, kdy si učil vlastně zeměpis a historii a češtinu. A tenhle ten pan profesor Hubený byl jeho student. A nedokázal pochopit, jak takový úžasný, briljantní člověk, jako můj dědeček, má tak debilní vnučku. Jo. Takže já jsem se opravdu té písemky bála. A mně se zdála písemka ze zeměpisu tu noc, kdy jsme měli jí psát. A mně se tam zdá, dneška si pamatuju prostě tu první otázku, co je to fytogeografie? A já říkám, je, já nevím. A najednou jsme se s panem profesorem Hubeným ocitli na louce a on mi ukazoval, co je to. Říkám, no kytička, a co je to, no kytička? Ano, správně, fytogeografie je nauka o rozmístění rostlin na naší planetě. A říkám, aha. A teď jsem přišla do třídy a ráno jsem všem vykládala, co se mně zdálo. Tři otázky se mi zdály, já si pamatuju jenom tu první. Jo. Byly tam tři otázky a byly to přesně ty tři otázky, co se mně zdály. A teď všichni se na mě otočili,
jako odkud, jako že jsem to někde obšlehla, nebo že jsem se, že mi to někdo prozradil. Ne, mně se to fakt zdálo. A to bylo takové jako první uvědomění si, že asi jsem nějaký jako citlivý radar a že někde něco vnímám. A jak se dneska tak jako moderně říká, že si to stahuju z toho pole. Jo. Tak to bylo takový jako první důkaz toho, že asi si něco umím stahovat. No. To tak jako jsem měla teda podobně, ne, jako jo, taky se mě zdály takový, ne vyloženě, jako že bych měla odpovědi na otázky písemek, ale taky už prostě jako hodně malá jsem prostě vnímala přesně jako, že to si takhle pamatuju, jak jsme byli hodně propojení s kamarádkou, že jsme byli nějak jednou na sebe naštvaný, takže jsme fakt spolu nemluvili asi 2 měsíce, což byl úplně rekord, jinak jsme už to nikdy pak nevydrželi, naštěstí, tak dlouho spolu nemluvit, ale vlastně třeba ve chvíli, kdy já jsem se prostě rozhodla, už jako nechci s ní nemluvit, to už mě nebaví, prostě jdu za ní a vlastně jako ve stejnou chvíli ona se rozhodla, že jde za mnou, prostě jako jo, jak vlastně, jako jsem to nějak jako cítila, že prostě tak jako je teda dobrý, správný čas, prostě jo, takže přesně takovýhle věci a vlastně jsem si já sama třeba vyzkoušela, že kdykoliv jsem ten vnitřní pocit vlastně, nebo ono, já bych to právě nenazvala jenom pocit, ale prostě takový nějaký vnitřní vedení v podstatě, který právě že ví jako ten fakt jako velký záběr, nejenom to prostě to, co vidí jako ten člověk, jako, ale jako, že to je fakt jako veliká škála všech možných informací a zkušeností a tak, tak právě když jsem to neposlouchala, tak jsem jako dost zaplakala v podstatě jako. Taky si pamatuju, když jsem přijala třeba ve Švédsku práci, kdy mi intuice říkala, ať ji rozhodně neberu. Ale hlava mi říkala, jsou to dobrý peníze, vem to. A nastal konflikt, ještě jsem ani nezačala. A pak jsme se rozhádali a já jsem odešla z toho projektu. A jsem za to ráda, ale přesně takový, tam jsem cítila, že se někam tlačím. A od té doby jsem říkala, už to dělat nebudu. Jo, to samé je třeba i, já nevím, když jsem chodila třeba na různý, tenkrát jako přes seznamku schůzky, tak já jsem taková komunikativní, jako ráda se seznamu s lidma, tak jsem to nejdřív nějak jako až tak moc neselektovala ty lidi, ale pak, a právě, že pak jako jsem si našla takový jako systém, že za prvý jsem si s nima minimálně zavolala s těma lidma, prostě, protože už to jsem jako cítila, jako jestli to tam jako plyne nebo neplyne, prostě jsem jako fakt jako věděla a to si pamatuju do dneška právě, že jsem takhle jako dohadovala, ten kluk se mnou dohadoval, tak já jsem říkala, hele, jako určitě se nesejdem, to jako by nebylo dobrý. Prostě měli jsme takový právě jako konflikt už jako během toho rozhovoru přes ten telefon a on, jak to můžeš vědět, jakože prostě takhle jenom potom, že říkám, no právě, že to vím, prostě jako cítím, že to není dobrý, že to prostě a přesně, takže to je vlastně v jakýkoliv formě a v jakýkoliv oblasti života, že to prostě není samozřejmě jenom pracovní nebo prostě vztahy nebo nějaký seberozvoj, ale přesně jakože jakmile jsem šla do něčeho, co jsem jako vnitřně cítila, že to jako do toho nechoď, to není dobrý, tak jsem to stejně prostě, anebo takový to upozornění, jako že hele, dej si pozor na tohleto a já jsem to ignorovala, no a pak samozřejmě jsem splakala prostě na tu udělám, protože přesně jsem jako ignorovala to upozornění, že jako to bude blbý, no, Já když si jako trošku budu ignorovat. tady trošku přidřu svou profesní polívčičku, jo. A ona totiž, ženská intuice je založená na tom, že ženy jsou právě citlivější než muži a jsou lepší v tom číst neverbální komunikaci. To znamená, že ta naše intuice, která nám, když třeba se bavíme s někým, byť po telefonu, tak my už z hlasu, což je taky neverbální komunikace, čteme informace. Takže a proč jsou vlastně ženy v tomhle tom lepší, nebo proč jsou takhle vybavený? No protože miminka nekomunikují jinak než neverbálně. To znamená, příroda nás vybavila větší citlivostí a větší schopností číst neverbální signály, abychom mohli obsloužit naše ratolesti. No, to je pravda, to jsem taky už vlastně někde slyšela a to dokonce jsem teď zahlídala nějaký video, kde tam právě ta paní vlastně jako rozklíčovávala jako tu komunikaci těch dětí, že jako co znamená, jako což je Ano. úplně fascinující. A opravdu jako tam byl záznam několika miminek vždycky, který fakt jako vydávali vlastně hodně podobný v podstatě pak jako ty zvuky nebo prostě jako při pláči, jako že Ano. to bylo jako jiný. A je pravda, že my ženy prostě no, jsme vybavený jinak než muži, no, prostě to tak je. A to právě jako v dnešní době si myslím, že je problém
té politické korektnosti toho, že jako teď nebudeme mluvit o těch rozdílech, budeme dělat jako, že jsme skoro jako stejní, nebo co, což jako je prostě v podstatě nesmyslný. Jako to, že prostě má někdo nějaký preference, třeba sexuální, si myslím, že by jako vůbec nemělo jako mít nějaký konflikt s tím prostě, že jako muži a ženy, jako ženské a mužské tělo je prostě rozdílný, to jako vylučují jiný hormony, jo, takže prostě samozřejmě, že prostě to mužské tělo bude vypadat jinak, ženské tělo bude vypadat jinak a prostě a pak jako se k tomu přidá jako ta psychika a je to zase ještě úplně jako jiný aspekt, jako jo. Já bych řekla takhle, nejsme stejný, jsme jiní, ale máme stejnou hodnotu. A to je rozdíl. To znamená, protože tím, že vlastně světu vládli muži do určité doby poměrně, tak se stalo hodnotou, vyšší hodnotou to, co je mužské. To znamená, že třeba v literatuře války a sport mělo větší hodnotu než city a třeba příběhy, zamilovaný příběhy, protože to byl mužský svět. A způsob uvažování mužů měl větší hodnotu než způsob uvažování žen. A to je ta nerovnost. Ale neznamená to, že něco je lepší nebo horší. Obojí má stejnou hodnotu, akorát, že každý fungujeme jinak a je to jako ten yin a yang, my se navzájem doplňujeme. Prostě my bez mužů, teď asi feministky mě umlátí, ale my bez mužů zase nám chybí něco. Jo, je tam ta zaměřenost na cíl, taková ta racionalita. A my jim zase dodáváme tu šíři, ten vhled, takovou právě přes tu neverbální komunikaci, takovou ty city, ty emoce, všecko tohleto. Takže dohromady tvoříme krásný celek, ale neznamená to, že někdo z nás je lepší nebo horší. Takže tak. To si právě, to by mě taky jako zajímalo, vlastně když třeba učíš, tak jaký jako vnímáš rozdíl, ty jako třeba vlastně jako učitelka vlastně mezi ženskýma a mužskýma právě hercema, jestli je taky jako i rozdíl to, jak v dnešní době, protože jako určitě je tam velký znatelný posun, že už není takový tlak na chlapy nebo kluky, prostě jako, že nesmějí brečet, že jo, nesmějí projevovat emoce, jak to bylo prostě fakt, jako ještě prostě třeba před 2 generacemi, kdy prostě se říkalo, kluci nebrečej, že jo, prostě buď chlap a prostě nebuď bábovka takový. Tak jak se to projevuje, protože takhle, jako buďme upřímní, že vždycky jako vlastně umělci byli mnohem emočnější a vlastně jako vyjadřovali víc jako vlastně nějak jako tu svoji emocionální stránku, prostě po staletí, jako co bylo dovolený, tak vlastně jakože s tom uměleckým záběru tam bylo vždycky jako větší prostor, jak se jako řekla, i pro ty muže. Tak jak to vnímáš ty, jakože právě třeba když jsi učila v tom Švédsku před těma, já nevím, třeba 15 lety versus teď, když teda učíš vlastně teď na té americké, tak jaký je tam posun a rozdíl? Tak já bych řekla, že tady je trošičku kulturní rozdíl asi. Nevím, jestli je to posun i dobou, ale Švédi mají problémy s vyjadřováním emocí. A když jsem učila herectví, tak vím, že třeba kluci, protože to je konzervatoř, já ještě musím taky srovnat to, že to, co já učím, je akademie, to je vysoká škola. A já jsem učila na střední. Takže tam i ten vývoj těch kluků a chlapů. A třeba jsem teď měla studenta, který byl o 5 let mladší než já. Takže to je jaký rozdíl. A tam jsem měla studenty, kteří byli, dobře, já jsem se odstěhovala, bylo mi 40 a něco. A když jsem končila, tak těm studentům bylo jako 19, takže jako řekněme o 20 let rozdíl. A tady byl najednou 5 let rozdíl. Jo? Tak to je taková absurdita. Ale v tom věku, do těch 19 let, jako kluk, a obzvláště ve švédské společnosti, kde vlastně projevovat city je nedospělé nebo není to OK, tak tam je problém s tím. Takže kluci v herectví zápasili trošičku s projevováním emocí nebo jako přijetí toho emočního světa. Protože ještě v tom věku 18-19 to měli pěkný hokej, že jo. Ale teď, když já to třeba srovnám teď, tak jediný rozdíl jsou někteří, třeba opět Švédi třeba, který když mám hodně, tak mají tu skořápku, brzdí si to, jo. Ale tam se spíš projevuje výběr témat, který oni volí na improvizované scénky. Že třeba kluci volí spíš, jak jsem se opil,
No, nebo násilí. Třeba bylo, měli si vybrat teď závěrečnou zkoušku, byli pracovali ve dvojicích a tam si právě jeden z těch klučinů, který volí hodně často, že se schovává právě za, předváděl scénky hodně, kdy jako měl problémy s alkoholem, že by měl mít, nebo že byl, jako že nedal, neprojevoval ten vnitřní svět, že se vždycky za něco schoval, tak byl dohromady s holčinou, která je velice šikovná, a vytvořili scénku domácího násilí. Úžasnou, krásnou, akorát, že v jeden moment on to pokaňhal, protože právě tam mělo dojít k tomu ukázání těch citů. A on to tam odstřelil tím, že se jí začal jako smát. Jakože to schodil. A říkám, to byla taková škoda, protože kdyby to tam udržel, tu emoci toho prostě, toho vzteku, takový té panovačnosti a ono se to potom změnilo, měli dát najevo, jako jak jí pohrdá, místo toho se jí vysmál, což bylo úplně, jako hodilo se to někam jinam, jak to nezvládnul, tak kdyby to tamhle, tenhle ten moment zvládnul, tak to byla ohromně silná scénka. Ta holčina to udržela celou dobu, ale on právě ne. Jo? Takže tam, tady vnímám třeba tyhle ty věci, ale pak tam třeba byli kluci, kteří, byl tam jeden kluk, který byl zase velice citlivý. Jo? A shodou okolností taky švéd. Jo? Takže jo, ono záleží na typu člověka, ale obecně kluci nebo i muži mají větší problémy s tím projevovat a zvládat ty emoce než ženy. Byť v tom hereckém světě. A i třeba, jako protože já přemýšlím nad tím, že tak jako ono postupně se lidi učí přesně jako, že prostě když začnou pak učit někde takový ty herecký ikony, jako jo, prostě já nevím, Menšík, nebo pan Kopecký, jo, nebo prostě i třeba v dnešní době, jako, že, který ještě žije, Viktor Price. Já nevím, jestli se třeba s některýma těmhle s těma hercema, pana hercema setkala, jestli, protože jako já vím, že třeba zrovna teď nedávno jsem četla o panu Menšíkovi, že má vlastně měl problém s alkoholem, že prostě jako, a to jsem tak jako zaznamenala taky, jako, že vlastně lidi, kteří jsou hodně citliví, tak mají mnohem větší sklony k závislostem vlastně, takže pak se to asi projevuje právě přesně si myslím, že i v této ty umělecké sféře, protože prostě tam se schraňují vlastně jako hodně citliví lidi, kteří prostě mají citlivost vlastně nějak jako odkrytější asi a prostě když s tím neumí pracovat, což jako dřív přesně, jako co se s tím vůbec jako nepracovalo, to prostě k psychologům se nechodilo, prostě žádný terapie se nedělaly. To vlastně mě taky jako zajímá, ty jako herečka, jestli si vlastně v rámci těch různých seminářů a prostě učení se, tak jestli si využila jenom koučování, anebo jakože třeba i jako psychologii, jo, jakože jak jsi to vlastně ty jako měla? Tak já říkám, že herectví nechodí dělat z psychicky zdraví lidi. Málo kdo z nás je úplně v pohodě. A právě, že jsme si prošli něčím, nějakými traumaty v dětství, tak máme potřebu s tím pracovat, nějakým způsobem to zpracovávat. A ono samotné herectví je terapie, proto aby si mohl vylézt před lidi. A vlastně já vždycky říkám, že to je dennodenní duševní striptease, jo? Protože se vlastně hrabeš v těch traumatech, hrabeš se ve vnitřním světě. A pro mě, já mluvím za sebe, já nemluvím obecně, ale mluvím za sebe, proto abych já mohla tohleto ustát, tak jsem se potřebovala v sobě vyrovnat. Abych já vlastně se nenechala tím ničit, aby to nebyla kus mě, který se tam rve na tom jevišti s něčím. Tak já jsem si prošla psychologoma, terapiema, prostě ano, srovnala jsem si to, co jsem si já přivezla ze svého dětství, nebo přinesla. A ono se říká, že závislost je vlastně způsob, jak se vyrovnávat s traumaty. Že tím, že se vrhneš do závislosti, tak to utlumuješ, to spojení, to, který bolí. A buď se to dá zpracovat terapií, nebo se to dá vyhrát na tom jevišti. A nebo teda člověk potom sahá po nějakých formách závislosti. No. No to jsem si právě jako myslela, protože tak jako já dělám teda fotografii a jako já jsem původně chtěla jít totiž na konzervatoř hudebně dramatický oddělení vlastně, jako když jsem byla na základce.
A nedostala jsem se nakonec vlastně do toho užšího výběru, jako v tom, nebo dostala jsem se vlastně, ne, dostala jsem se do užšího výběru takhle, jako bylo tam prostě nějakých 150 dětí, prostě nebo mladých lidí a vlastně jsem se dostala do toho nějakého výběru asi 35, no a z těch pak vybírali vlastně jako 7 holek, 7 kluků, s tím, že tam bylo jako 9 kluků a zbytek holky, tak to bylo takový, jakože... Ale vlastně na jednu stranu jsem ráda, že jsem se na tu konzervatoř nedostala, protože bych asi nebyla úplně moc jako tak praktická, jakože vlastně já jsem chodila potom jako na obchodní akademii, kde jsem se prostě naučila spoustu takových jako dobrých věcí k tomu podnikání právě, protože jakože vlastně, když člověk je na volný noze, prostě ať už je právě herec nebo jako jinak umělecky pracuje, tak dost často mu chybí tenhle ten racionální aspekt vlastně, jako jo, prostě jak pracovat s financema, jak si říkat o cenu, jak se prodat v podstatě, jako, protože tohle to je vlastně, může být člověk sebe talentovanější a sebe schopnější, ale prostě když to neumí vlastně jako prodat, tak nic. Tak to by mě vlastně zajímalo. Tak ty už si říkala, jako, že vlastně, že seš taková jako hodně racionální už vlastně, jako, že to je taková nějaká tvoje přirozenost, takže předpokládám, že tohle to je asi taky jako částečně velká nápomocná jako součást tebe, že vlastně měla jsi s tím třeba jako nějaký nebo někdy nějaký problémy, nebo ne, jako říct si třeba, jo, prostě jako, že obyčejný honorář, nebo prostě jak ty jsi to vlastně, jakoby, nebo jestli tam je i taky proces, nebo jestli je to pořád takový jako podobný, jak jsi tohle to zpracovávala a pracuješ s tím? No tak já jsem od začátku byla intelektuál a bavilo mě divadlo. A mě vždycky říkali u divadla, hele, ty seš moc chytrá na herečku. Jo? Já jsem studovala i filozofickou fakultu, mám vystudovanou mimo jiné a vlastně to je to, v čem já píšu ten doktorát, to je v dramatické filologii, kterou jsem vystudovala. Teda teď to dělám ve Švédsku, kde pokračuju v tomhletom. A já jsem A proč jako jsem moc chytrá na herečku? Že režiséři ze mě budou mít komplex a nebudou chtít se mnou pracovat, protože jim vidím do žaludku a jsem chytřejší než oni. To je to, co mi bylo říkáno, ale tak jako někdy jsem na to narazila, ale jinak jako se s tím dá. Takže já jsem spíš měla ten intelektuální takový záběr. A to, co jsi říkala, to s tím umět se prodat a říct si o peníze a práci prostě s penězma, to byl můj veliký problém. Já jsem si nějak tak jako udělala tak jako v sobě blok nebo takovou pózu. Já jsem umělec, já neřeším peníze. No a taky jsem dřela bídu s nouzí. A měla jsem v sobě hozeno, že prostě herci trpějí. Já jsem ten trpící umělec, takový jako hladovějící, hlad jak herec, že jo, a prostě herectvím se nedá uživit. Až jsem se dostala do bodu, kdy jsem se na sebe naštvala a právě začala jsem studovat rozšiřovat si ten, jak se dneska říká, money mindset a podobně. Právě tím, že jsem se vrhla do podnikání. Protože já jsem tu komunikaci a školy, jako neverbální komunikaci, tohleto, já už dělám 30 let. A vždycky jsem školila, že si mě někdo najal. Já jsem byla takový ta poslušná ovečka, která vykonala. Jo, třeba za mě vyinkasovali 40 tisíc, dali mi 8, já byla šťastná, plácala jsem. Až jsem se dostala právě v době covidu na úplný dno, kdy jsem si čuchla popravdu, kdy jsem ryla rypáčkem na dně, kdy jsem se dostala do role oběti, kdy jsem se litovala, protože jsem nemohla hrát, režírovat, učit, školit, nic prostě a byla jsem hrozný chudáček a plakala jsem, jak si půjdu teda sednout za kasu do Lidlu a tak jako až jeden kamarád řekl, jsi šupá kráva, koukej se zpamatovat, přestaň se litovat a začni něco dělat. Tak to byl takový jako wake up call, hezký pro mě. A říkám, jo, on má pravdu. A protože mi klientky, které jsem měla z offlineu, už dávno říkali, že bych měla přejít do onlineu a já jsem říkala, sociální sítě, jako online, nikdy, pozor, jako ne. Tak jsem začala tak jako potom pokukovat a narazila jsem na webinář, takový ten zadarmo webinář, který byl od jedné takový mladý cácorky, drzí, která tu češtinu používá tak, že mě tahala za uši. Jakože říkala, že zacouvala dopředu a že její dědeček byl gulag. A tak jako. Tak, ale ona měla hroznou pravdu. Ona řekla takových jako 10 vošklivých pravd pro mě, který jsem si zapsala. A říkám, jo, a já tady sedím v tomto věku, je, já nevím, 25 a má to tak srovnaný v hlavě a ví, co dělá.
A mně je skoro 50 a já tady sedím a lituju se. A tak to teda ne. Takže jsem překonala svoji největší noční můru, a to je sociální strach ze sociálních sítí. A zapsala jsem se do jednoho kurzu, do druhého. Začala jsem nasávat tyhle ty informace, začala jsem fakt jako na sobě intenzivně makat. No a dneska jsem tam, kde jsem, a jsem hrozně spokojená, že jsem v onlineu, mám svoje kurzy, mám konzultace, mám VIP služby a rochním si v tom. Strašně mě to pomohlo, protože jsem si začala sama sebe mnohem víc vážit. A už dneska není situace, kdy by si mě někdo najímal a já byla takhle vděčná, ale já už umím i vyjednávat o hereckým platu. Protože to mě třeba naučil jeden producent, který mi řekl, jak na to. A já jsem si ujasnila, že buď to je práce se zajímavým člověkem a mě nezajímá, kolik za to dostanu, protože mě těší, že s ním můžu pracovat, nebo je to natolik zajímavá role, že to zase neřeším, a nebo je to teda čurda, ale dostanu za to zaplaceno, takže si sama sebe vážím a řeknu si, řekla jsem tam 4 věty, OK, ale mám za to minimálně 10 v kapse, takže přátelé, dáme. Takže tak. To je super. To je obrovský posun. Hlavně teda mě by jako zajímalo, jestli to je posun takovejhle rychlej v podstatě, proto, že už jako taky neřešíš spoustu blbostí vlastně, jako že už jsi dostala do nějakého věku, nějaký moudrosti vlastně, nějakých jako Ano. zkušeností, kdy to dokážeš vlastně využít vlastně efektivněji, než někteří ti mladí lidi. Mně třeba připadá, nebo co jsem tak jako slyšela teďkom hodně od některých mých bývalých kolegyní nebo takhle jako známých žen, kterým je kolem těch 40 a mají pod sebou třeba právě zaměstnance, kteří se tak jako vyšli teprve ze školy a jsou takový jako, a to je spíš jako v takém tom korporátním světě nebo vlastně ve světě, jako že jste taková administrativa, tak. No a oni mi totiž jako říkají, že ty millennials, že jsou prostě nějaký strašně křehký a že jako nic prostě nezvládají, že prostě jako nezvládnou jako zátěžový nějaký věci, situace, že se hned jako ze všeho hroutí, že právě nikdo nechválí, nikdo takový se z toho hroutí. Já se teda pamatuju, že jako třeba spolubydlící, který s náma bydlel v tom komunitním domě v Americe, tak právě jako jeho rodiče ho vždycky strašně jako chválili. Oni v té Americe to tak jako prostě hodně dělají. A já vím, že třeba od Naomi Adler, kterou jako mám moc ráda, ta napsala jako několik knih o výchově dětí, tak vlastně to vůbec právě, že nedoporučuje chválit děti, protože prostě to nevytváří tu vnitřní motivaci, kterou člověk potřebuje vlastně k tomu, aby šel do sebe a vlastně pracoval na sobě a potřebuje vlastně ten vnější nějaký jako potvrzení, že je dobrý. Takže vlastně předpokládám, že když si vlastně už na sobě takhle dlouho pracovala vlastně i všema těma právě terapiema, koučema, jako sama herečka, prostě když musí jít člověk jako opravdu nadřeň někdy jako do těch, v těch rolích, aby vůbec jako dokázal právě projevit ty emoce, který třeba úplně se mu nechce do toho jít. Jako v tom běžném životě máme tendenci právě předtím utíkat a vlastně schovávat se. Nechceme jít jako do té bolesti v podstatě, protože by to bolelo. A tak ono stejně jako, jak se říká, že kdo chce hledá způsoby, kdo nechce hledá důvody a prostě jako ono to pak bolí víc a víc, až jako stejně jednou dojdeš do bodu, kdy to jako musíš nějak něco s tím dělat. Nebo řešit, že už to tak moc bolí, že už jako s tím něco dělat musíš. A to je právě to přesně, co jsi teď jako říkala vlastně, jako že v tom covidu, že už to tak bolelo. Že už to bylo jako tak nesnesitelný v podstatě, jakože to už jako, nejenom, že jako člověk nechce být ani sám se sebou, jakože si říká, co to jako dělám, prostě tak to se mi jako líbí, jako a teď bych teda jako chtěla jenom, jestli mě teda potvrdíš, že jako jestli si myslíš, že tím, že už jsi měla ty předešlé zkušenosti vlastně léta prací sama se sebou, jestli si dokázala vlastně pak být mnohem systematičtější v tom vlastně jako rozklíčování, co je pro tebe důležitý, co není, co můžeš právě nechat nebo do čeho se víc pustit, nebo... No, s tím souhlasím. Určitě souvisí s tím, že vlastně na sobě pracuju, já nevím, přes 30 let. První terapii jsem absolvovala v 19 letech, takže jako od té doby na sobě pracuju různými styly a způsoby alternativními i klasickými. Ale ono se říká, že v mém věku už nepřečteme nápis ze 2 metrů, ale blbce poznáme na 100 honu. Jo. A s tím souhlasím. Prostě už máme ty zkušenosti. Už si velice pečlivě vybírám bitvy.
Nejdu do každý. Já jsem, když mi bylo těch 19, tak svět byl černobílej a byla jsem strašně prostě bojovnice a hádala jsem se a tak, jako dramata už mě nezajímají. Když někdo, už neřeším, co si kdo o mně myslí, to už taky jsem za Zenitem v tomhle tom. A když probíhají takový ty souboj eg a o to, kdo má větší pravdu a kdo je větší borec, tak já jenom vždycky koukám takhle, jak to proletí okolo mě a říkám, jak na tenise. Aha. Aha. A už se toho neúčastním, protože to nemám zapotřebí. Já si nepotřebuju nic dokazovat už. A takový to, já už vím, co umím. Vím, co neumím, do toho se necpu. To je technika, prosím vás, to po mně nikdo moc nechtějte. Já vždycky říkám, že když vidím kabel, tak se na něm chci akorát tak oběsit. Takže s technikou na mě nechoďte, i když jsem se teda naučila, jo, s počítačem umím, to nemůžu říct, a se sociálními sítěma, a tak základy stříhání taky umím, jo, ale nehrnu se do toho. Taky se nehrnu do produkce, to jsem si taky vyzkoušela. Není to můj šálek čaje. Jo. Zvládla jsem to, ale stálo mě to víc energie a nedělá mi to dobře, takže tam se taky nehrnu. Takže už vím, co je moje parketa, co není moje parketa. A umím se o tu svoji expertízu už opřít a důvěřuju jí. No. To je skvělý. To právě přesně, když jsem třeba dělala ženský kruhy, tak já jsem jako moc stála o to, aby v těch ženských kruzích jako byly i třeba starší ženy, protože jako já jsem je dělala v té Americe před nějakýma 10 lety, takže tenkrát mě bylo nějakých 30, takže jsem jako si připadala ještě, jako že nebyla jsem úplně jako už nějaký pískle, jako jo, ale taky jsem nebyla jako ještě nějaká, jako, nebo necítila jsem se, že bych byla nějaká jako zkušená, jako moudrá žena. Takže vždycky, když tam právě nějaká třeba občas žena přišla, který bylo, já nevím, přes 45 a výš, protože zase to už jako je jiná zkušenost i právě třeba v té menopauze, jako ne všechny ženy prostě v 50 mají menopauzu, ale hodně často, to jsem teď právě slyšela, to bylo moc hezký, jakože vlastně to je zase ten rozdíl mezi mužema a ženama je v tom, že vlastně ti muži nejsou nucený v podstatě k tomu, k té proměně. Jako nejsou. Proto byly takový ty různý questy, takový nějaký ty iniciace vlastně jako do toho, aby se stali těma mužema, protože oni neměli přirozenou fyziologickou změnu, která by se udála kromě toho, že se jim jako teda změní hlas, jako jo, a hormony. Ale jako není to tak dramatický, jako že prostě, že jo, z dívky se stane žena, prostě jako začne menstruovat a každý měsíc vlastně se pořád jako mění. Pak pokud má dítě nebo děti, no tak to je další dramatická prostě proměna, která jako jí nenechá, jako nenechá kámen na kameni, jak se říká. A potom je vlastně další obrovská proměna právě jako v té menopauze, kdy se, jo, vlastně archetypálně to jsou, že jo, dívka, milenka, matka, a pak ta stařena, nebo ne, ještě je královna a pak je stařena vlastně, jo. Takže ty jsi vlastně teď v tom královském věku, kdy Královská modrá. ne jako zajímavý, jakože dlouho, to jsem i jako slyšela třeba hodně od spousty žen, že třeba byly obsazovaný třeba do nějakého určitého věku. Pak najednou byla strašně dlouhá třeba pauza a pak teprve začaly být obsazovaný až do nějakého, jako do nějakých babiček a takový. Ale teď se to už taky mění, jako díky bohu naštěstí, protože taky jako spousta žen právě se stává režisérkama a prostě obsazuje, nebo vůbec i jako, nebo scénáristkama píšou příběhy právě pro tyhle ty silné ženy, protože to jsou vlastně ženy úplně jako nejsilnějším takovým jako takovou tu. No prostě jsou ty královny vlastně, jo? To jsou přesně ty královny, kdy vlastně oni došli do bodu, kdy už jako prožili spoustu zkušeností, mají spoustu moudrosti a právě, že takovýho, jako přesně, jak jsi říkala, že to jako jenom pozoruješ a koukáš se na to, říkáš, tak toho se účastnit nebudu, jo? Že vlastně neplýtváš zbytečně tou energií na něco, co v podstatě vidíš, jako že nemá vlastně smysl, že by to bylo čerpání, odčerpávání energie, kterou můžeš použít na něco úplně jako jiného. A vlastně pak tam je to využití mnohem efektivnější právě té energie, která ti zůstane, protože ji jako dokážeš akumulovat a dokážeš ji potom použít na určitý projekty, který dostanou mnohem víc tvojí pozornosti, mnohem víc tvojí lásky a té energie, kterou jako ta žena má. Což si myslím, že je dobře, že konečně teda to začíná i teda ten okolní svět měl. A možná to souvisí s tím, že teda ty ženy sami vlastně jsou jakože se ozývají v podstatě, jo? Že prostě, hele, jsem tady, tak jako, a přesně, nepotřebuji vám tady nic dokazovat, ale jako, když se mě zeptáte, tak já vám k tomu něco jako třeba i řeknu.
A nepotřebuji nic říkat, ale jako, jestli chcete vědět, tak já vám to řeknu. No, tak jakou s tím máš zkušenost i třeba s tím obsazováním, jestli vidíš jako rozdíl, jo, že prostě třeba i před 5 lety nebo před 10 lety, jestli je tam rozdíl v té obsazovanosti, protože to je třeba nějaký věkový posun, nebo i právě, že ta moudrost, která přichází s tím věkem. Já si myslím, že tady ještě je, tady v České republice ještě se dost co učit, protože ona ta dramatika nebo i to, co se píše dneska, tak scénaristika je obsazená, tak většinu tvoří muži, míň je žen. A podle toho to vypadá. Jo, já kdysi, když jsem učila na té konzervatoři, tak jsem jako svoji závěrečnou práci psala, jak vlastně řešit obsazování studentů do závěrečných her, protože většina her byla napsána muži a tam je 30% žen a 70% mužských postav, nebo ženských a mužských postav. Akorát, že na hereckých školách, teda ve Švédsku, tam se to nedělá 7 a 7, tam se prostě přijme ten nejtalentovanější a je jedno, jestli je to holka nebo kluk, ale většinou to tak bývá, že se tam hlásí víc holek než kluků. Tudíž máte ve třídě ten poměr 70 ku 30. Takže přesně opačný. A právě, že to je tvořeno, nebo ty hry byly psané z mužské perspektivy, tak si představte ty ženské postavy, které tam jsou. Tak jsou tam buď ty sněhurky, Nebo jo, to jsou, hysterky. anebo ty zlí královny, jo. A věkově jsou tam buď ty mladé, anebo jsou tam ty staré. A proto pro nás královny vlastně není tolik rolí. Sice se začíná objevovat, a ve Švédsku třeba už i muži začínají psát hry pro ženy mého věku, ale pořád je to minoritní skupina. Je tam právě ta díra, kdy a hrajeme ty nadívky, ty krásné, třeba ženy vampy a tak dál, ale potom v tomhletom věku okolo mezi tou 40 a 60 si moc nezahrajeme, protože těch rolí tolik není. No. Takže já jsem říkala, tak věk naivek už mám za sebou a teď holt budu jak Merinka Rosůlková, čekám na ty stařenky. Dobrá, to mě teď jenom připomnělo, že já mám třeba docela ráda herečku Reese Witherspoon, jestli víš, která to je, to se Ano, mám, jmenovala mám ji jako ráda, Legally legální Blonde. blondýna, ale ona právě, že dělá i jako režisérku a dramaturgině, vlastně jakože napsala už, nebo jakože i vlastně produkce její společnosti právě, že podporuje přesně jako ženy, aby nehrály jenom ty naivky nebo právě ty nějaký babičky. A třeba, nevím, jestli, teď nevím, jak se to jmenovalo, ale v češtině ten film, protože já jsem se na něj koukala jenom v angličtině, ale je to Hot Pursuit. Je to vlastně o policistce, která jako si z ní dělali právě srandu, že ještě navíc jako malá a tak, a pak prostě ona jako jede s nějakým policajtem někde jako vyzvednout hlavní svědky prostě proti nějakému mafiánovi. No a vlastně celý pak příběh se točí právě, že o té policistce a o té manželce toho mafiánského, prostě nějakého účetního nebo něco takového. A vlastně oběma je už kolem, jako přes 40 vlastně, jakože v tom filmu sice jako, to, jako nedefinujou jejich věk, když je právě ta jedna, oni tam ji furt zestařujou, v těch zprávách tu druhou zase zmenšujou. Jsou z toho takový špatný, ale jako je to samozřejmě, je to právě strašně jako, je to fakt jako vtipná komedie. Ono zase, třeba napsat dobrou komedii je taky vlastně jako velký umění, že jo, jakože aby se právě jako lidi smáli, aby to bylo jako dobře napsaný prostě, aby to nebylo jako nějaký blbý, jako zase samozřejmě každý má trochu jiný humor, ale tohle to se mi právě jako líbí a přesně obdivuju jako ženy, jako je buď jako Risa, nebo prostě tyhle ty už zahraničí, to je samozřejmě trošku jako napřed než tady v Čechách. A líbí se mi, že právě jako víc a víc žen prostě přesně vytváří teda prostě firmy nebo společnosti, že jo, který právě podporují ženský hraní v jakýmkoliv věku v podstatě prostě. A opravdu jako když jako si vzpomenu na nějaký jako herečky, tak prostě, já nevím, třeba jestli znáš film Láska nebeská, Love Actually, tak tam je třeba jako úžasná, a teď si nespomenu teda, jak se jmenuje ta herečka, ale vlastně tam hraje tu ženu, kterou jako možná podvede ten její manžel jako se svojí nějakou sekretářkou. No a Emma Thompson. Emma, no ta je prostě úžasná Je. a vlastně jako ta je opravdu obsazovaná si myslím jakože pořád, ale třeba jako právě, že když hrála
To byla Pýcha a předsudek, myslím, že ne. Ne, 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 to Ne, bylo Sense jiný. and Sensibility Jo, hrála jo. Rozum a cit. A tam jí právě, že bylo už, myslím, že 40 vlastně, když to hrála, ale zase, tak to ještě tam prostě musela hrát tu mladou. A pak jako asi taky měla, ale vlastně v tomhle tom filmu třeba to Láska nebeská, tak tam už hraje samozřejmě jako ženu středního věku v podstatě, jako není tam definovaný kolik jí, ale je předpokládaný, že jí je něco kolem třeba 45. A to je prostě úžasná role, jako úžasně jako samozřejmě zahraná, protože prostě ona je jako skvělá herečka, takže prostě už to je, už se to děje, ale spíš zatím jako v tom světovém měřítku a není to ještě tak běžný, není to častý, no musí to ještě proběhnout nějakou změnou, no tak musíš taky jako asi k tomu přispět. No, já jsem se ještě vybavila jinou herečku, která je obsazovaná vlastně pořád a hra taky se proměňuje, což je Meryl Streep, jo? To je pravda. Která si vlastně prochází těma různýma fázema a je naprosto úžasná a skvostná, stejně tak jako Emma Thompson, no. Jo, přesně. To je prostě, a jde tam, je mně se právě jako líbí, že tam jde vidět ten vývoj i v podstatě samozřejmě, jakože prostě když je někdo dobrý, tak je dobrý a prostě se jenom zlepšuje a zlepšuje, ale prostě mně se líbí právě, že přesně je možnost ukázat tu herečku nebo to jako v různých fázích toho života a v různých situacích a pak jako mnohem s nás se tomu jako nám, ženám, vlastně, že se můžeme k tomu do toho vcítit v podstatě, protože přesně jako když vidíme jenom nějaký naivky nebo pak nějaký starý babičky, tak jako co je to mezi tím, jako co si prostě a vlastně fakt to chybí, jako jo, takový to, že jako když se teda staneš ta máma, to jsem právě teď viděla taky docela zajímavý seriál, jmenuje se to Life Sex a je to právě, že o ženě, která vlastně má druhý dítě, prostě prožívá takovou trošku poporodní depresi a vlastně vzpomíná na to, když, jaký to bylo, když byla prostě ještě, než byla matka, že jako ona toužila se stát matkou a prostě jako, že je to její naplněný sen, ale zároveň, že vlastně ztratila sama sebe a jak najít vlastně tu část, kterou nechceš úplně ztratit, jako přesně takovou tu část té milenky, jako jo, ta prostě ta senzuální žena. To by mě taky jako zajímalo vlastně z pohledu herečky, jako vlastně ty, jako když prostě nejsou teď takovýhle vlastně jako role pro tebe, tak jestli jako i přemýšlíš nad tím, jako jak to vlastně přiblížit těm mladým lidem třeba, který tohle to ještě vůbec jako nezažili a nevědí vůbec jako ani o čem mluvíš, nebo jako prostě, jo, jako z učitelského prostě pohledu vlastně. Oni, když se bavím třeba o mých studentech, tak my se o tom, o této perspektivě taky bavíme. A musím říct, že mě dostali kolikrát, protože vytvořili, když máme ty improvizované scénky, tak vytvořili věci, které mě hodně zasáhly, protože trefili to, jak já se cítím. A myslím si, že to nemají jenom ze sebe, ale že to mají od svých rodičů. Že pozorují svoje rodiče, a vidí tam, co se odehrává, že to pro ně není úplně neznámá písnička. A takže v tomhletom směru ti moji studenti to mají podchycený. Ale jinak obecně moje děti myslím, že nechápou, co řeším. Těm to ani vysvětlovat nebudu, protože to prostě s dětma se neřeší, že jo, tyhle ty věci. No ale jinak já mám v úmyslu. Takhle, já jsem napsala jednu divadelní hru, kde jsem si zpracovala tak trošku, jsme procházeli manželskou krizi, která je typická prostě pro ten střední věk, takže a tam já jsem si zpracovala právě tu manželskou krizi v té divadelní hře, kde mi lidi říkají, že to je tak živý. Já říkám, no ono to je živý, to je odposloucháno u nás v kuchyni. A mám v úmyslu napsat už dlouho, ale ještě jsem se k tomu nedostala, asi 3, 4 roky to mám v hlavě, takovou knížku, která právě popisuje takový jako vývoj nebo myšlení, uvažování ženy po 40. Ale jak na to nemám čas pořád. Není na to ještě prostor. Třeba Není na to, ano. to prostě Ono se to dozraje přihlásí. teprve, což Tak. jako je super. Je, jako ten nápad už tam je, to je dobrý. Já vlastně přemýšlím už od nějakých jako svých teenagerských let, že jako napíšu jednou knížku, která se bude jmenovat Nepolíbená, ale olíznutá. To je hezký titul. No právě já jsem si říkala, že ten titul jako zaujme. A pak to bude úplně o něčem jiném, než co si jako pod tím každý představí něco jako jiného.
Tak se uvidí, jako jestli budu kráčet částečně ve šlepějích mojí babičky, ale jako napsat knížku není úplně tak snadný. Stejně tak jako to by mě ještě zajímalo, když vlastně děláš ty kurzy, ty teď zdar máš úplně vyprodaný vlastně. A Teď zrovna otvírám nový kolo a úplně to překopávám. Takže jako mám posluchači nebo nabízím diváci, momentálně. máte teď jedinečnou příležitost, protože tohle se ani moc jako neučí. A v podstatě myslím si, že to může pomoct v jakýkoliv profesi, nejenom v té herecké. Komunikace v dnešní době přes sociální sítě je běžná. Je to běžný způsob komunikace. Teď ještě o to víc jsme se do toho dostali, když byl COVID, samozřejmě. Některým lidem to vyhovuje víc, některým míň, ale jako bránit se tomu, jak se s tomu bránila ty třeba i, jo, to je taky jako dobrý vlastně. V podstatě, co byl ten překlenovací, já nevím, jo, ten práh, jako který si překročila, bylo to opravdu jako proto, že se cítila vlastně tak jako hodně na dně a tak jako nedobře v tom covidu, anebo to bylo ještě, že k tomu jako spělo něco dalšího? Tak já jsem vždycky věděla, že toho hodně umím, akorát, že jsem se neuměla prodat. A když jsem se bavila potom, ne zrovna s tou holčinou, ale s její kolegyní, která mi řekla, Ježíš Maria, Petro, teď ty toho umíš tolik a tady sedíš a brečíš, že nemáš na chleba. Teď ty by si mohla sedět na 250 000 za měsíc. Jako, co děláš? Teď uvědom si, co všecko ty umíš a co všecko ty můžeš předat. To, co umíš ty, to prakticky nikdo neumí. Protože kombinace všech těch oborů a všeho mýho vzdělání a mých zkušeností, ta je jedinečná. A já jsem nad tím začala přemýšlet a říkám, takže by? Možná na to něco bude. No. A rozhodla jsem se, že to teda jako zkusím. A já, když se do něčeho pustím, tak se vždycky do něčeho pustím, do se všeho pustím jako s vervou a naplno. Takže já, když si třeba ukopnu malíček, tak se ho ukopnu tak, že si ho naštípnu a pořádně, jo. Když mi u šermu ujede noha, tak si ji utrhnu na 4 místech, jo. Prostě já, když něco dělám, tak to dělám pořádně. Takže jsem se do toho ponořila a vlastně za půl roku jsem se dostala tam, že jsem začala mít vyprodaný kurzy a praxi a podobně. Takže, nebo za 3/4 roku, jo. Tak pomohli mi tam lidi na cestě, jako. To jako bezesporu spoustu konzultací, spoustu kurzů a nemůžu nezmínit vlastně mého současného mentora, který mě asi nejvíc nakopnul a udělal mi nejvíc pořádek v hlavě, což je Filip Malý. Pro někoho, koho by zajímalo, kdo to je, tak jsem s ním teď udělala rozhovor, protože já dělám rozhovory na slovíčko s Petrou. Tak teď jsem udělala, většinou jsou to ženy, on je první muž, kterého jsem si tam pozvala. A i ty jsi byla mojí hostkou vlastně na slovíčko s Petrou. Tak kdybyste ho chtěli poznat, tak určitě doporučuju. Tak prostě všecko tohleto dohromady a práce na sobě, protože podnikání, jak sama víš, to je největší škola života a největší taková terapie a to, co tě nejvíc posune, protože je to takový tlak a taková škola, že prostě pod tím tlakem rozkveteš. A buď to dáš, nebo to nedáš. A já jsem se rozhodla, že to dám. Takže jsem to dala. Ono se říká, že vlastně biznis většin, nebo ne, já nevím, jestli 90% biznisů jako zkrachují v prvních 2 letech, ale myslím si, že je to právě proto, že lidi nejsou ochotní pracovat sami na sobě. Protože přesně, to je tak obrovská zpětná vazba a zrcadlení toho, jak si sama sebe vážíš, jak dokážeš pracovat se svýma blokama a traumatama a nějakýma naučenýma vzorcema, který máme všichni, prostě máme je. Jenom to, že s tím někdo nepracuje nebo že to ignoruje, to neznamená, že to tam jako není. A jak funguje zákon gravitace, tak stejně funguje zákon přitažlivosti, což taky třeba i můj manžel, my pořád o tom jako máme takový jako spor v podstatě. No on tomu jako nevěří, jakože prostě, že není jako nějaký důkaz, jako fakta nejsou pro něj, jako že by jako zákon přitažlivosti fungoval, takže se to nedá změřit stejně jako ta gravitace. Já říkám, no tak se začni soustředit jako na něco, jenom jako na jednu věc a uvidíš, jako, jak se to projeví, ale zatím nechtěl. Protože to zase, ono to souvisí právě bohužel s tím mindsetem té oběti, kdy dokud jsme v roli oběti, tak můžeme vinit všechny a všechno okolo.
A to samozřejmě může být i v tom podnikání, že v tom podnikání, a to právě proto jsem to i zmiňovala, že jsem v podstatě ráda, že jsem nešla na tu konzervatoř, protože jsem díky tomu šla, já nevím, já jsem jezdila na tábory s dětma, takže jsem si musela začít učit psychologii, musela jsem si udělat minimálně jako učitelský minimum. A tam jsem právě se začala tý psychologii věnovat a říkala jsem si, to by se měl učit úplně každý, to je takový úplně základ, jako jak se sebou právě pracovat, jak pracovat s těma emocema, jak pochopit přesně ty různé souvislosti, ty dynamiky těch vzorců mezi rodičema, mezi sourozencema, prarodičema a teda a teda. To mě rozkrylo tolik věcí, když jsem se začala soustředit na to, proč třeba babička byla taková, jaká byla. A úplně mě to změnilo v podstatě jako jakoukoliv perspektivu na život, protože jsem si uvědomila, že jako třeba, že mám mnohem větší soucit s lidma. To by mě taky jako zajímalo, jestli, ale zároveň prostě si dokážu třeba líp a líp nastavovat hranice. Já jsem si třeba vůbec neuměla nastavovat hranice, prostě jsem byla úplně jako, ty nejbližší lidi jsem nechala úplně šlapat prostě si po hlavě pomalu. A takže jsem nejdřív začínala vlastně samozřejmě od těch jako lidí dál, jakože to jsem si jako docela uměla nastavit hranice, ale u těch nejbližších ne. Tak to by mě třeba taky zajímalo vlastně, jestli i třeba to podnikání, jako jestli tě posunulo v tom, že dokážeš líp si definovat a vyhranit v podstatě právě přesně, jakože co, do čeho jako vložit teda tu svoji energii a do čeho ne, co je ještě má jako smysl a co už nemá. Rozhodně, protože jsem si tím, že jsem si začala vážit víc sebe a já jsem měla trošku takový ten spasitelský syndrom, já jsem chtěla pomáhat úplně všem a každému. A když jsem narazila a pochopila jsem, že já musím třídit mezi klientkama a pacientkama, když to řeknu takhle. Nejsem terapeut. To znamená, jakmile někdo začne projevovat, nebo i v tom rozhovoru, já než někoho přijmu, tak se s ním vždycky popovídám, abych věděla, abych mohla určit, jestli tomu člověku můžu pomoct nebo ne. A když zjistím, že to je pacientka, tak odkážu na své kolegyně terapeutky, protože do tohohle já se nemůžu míchat a ani nechci. A vždycky já se ptám, jestli ten strach je větší než to odhodlání, protože když je ten strach větší, tak to je práce pro terapeuta, to není práce pro mě. Ale když je to odhodlání větší a ten strach menší, tak tam já už můžu pomoct. Takže to byla třeba jedna z věcí, kdy já jsem se naučila si hlídat ty svoje hranice a říkat ne. Že nemůžu vzít každýho. A stejně tak, když já vybírám třeba ženy do kurzu, tak já, jedna z mých klientek se tomu smála, říká, že jsem snad jediná, kdo dělá výběrový řízení na, jako kurzistky. Ano, dělám to, protože budeme spolu trávit 3 měsíce. A já chci, aby nám spolu bylo hezky. Takže když cítím, že bychom si nesedli, tak poděkuju a řeknu, že jako ta spolupráce asi by nic nepřinesla. Mně nejde o ty peníze, mně jde o ten hezký zážitek. Samozřejmě peníze jsou nutnost a potřebujeme každý, ale ne za každou cenu. Takže tohle třeba mě vycvičilo to podnikání stejně tak, že neberu roli za každou cenu jenom proto, aby hrála. Prostě když se mi ta role nelíbí, když se mi nelíbí ty peníze, tak klidně řeknu ne, byť by to bylo se slavným režisérem, protože když jsem říkala, že třeba jsem ochotná do toho jít, ale když ta role se mně nelíbí, byť by to bylo, já nevím, teď on už nežije, ale Fellini, ale ta role by se mi nelíbila, tak bych si to asi hodně rozmýšlela. No. To s tím naprosto souhlasím a mám úplně stejnou zkušenost v podstatě v tom třeba, co se týče focení, protože já třeba vím, že mě absolutně nebaví fotit produkty. Vůbec. Já na to nejsem dobrá, nebaví mě to, nelíbí se mi to fotit, jako v podstatě jako jediný, kde jsem fotila jakože produkty, když se tak vezme, tak třeba v rámci svatby, jakože tam, že jo, musí být jako vyfocená ta dekorace a dort a tyhle ty různé aspekty, které jsou součástí té svatby a my právě měli samozřejmě pak ty dodavatelé fotky hezký těch svých produktů a mohli to dál posílat. Ale když se mě kdokoliv právě zeptá, jakože a fotíš produkty, řeknu, ne, nefotím, mě to prostě nebaví, já na to nejsem dobrá, jsou na to mnohem hodnější jako jiní lidi, když jakoby nebylo nic jiného a fakt jako bych musela, tak to jako nafotím se zapřením asi. A jako tak mohla bych si v tom najít něco jako zajímavého třeba i jako jo, ale není to vůbec moje doména a nehrnu se do toho, protože vím, že prostě jsou na to mnohem lepší, vhodnější lidi, kteří to nafotí nebo natočí úplně nádherně, úžasně, skvěle. A
Já si prostě nechávám to pocit těch lidí, protože ty lidi mě baví, baví mě zachycovat jejich příběhy, baví mě s nima komunikovat a propojovat se s nima a je to se mnou taky baví, takže tam je to úplně jako jasný, prostě jasná plynulost a takový to, jak to plyne, jako řeka, no není tam, jak říká jedna moje kamarádka, netlačím řeku, pluju s Teče tou sama. řekou. Ano. Netlač řeku, teče sama, přesně tak. Ne, focení s tebou byl zážitek, protože já mám třeba kamaráda fotografa, kterým jsem fotila a jako, taky to bylo moc příjemný, ale je to přesně to mužský oko a ženský oko. Mužský oko, nádherná fotka, ale mě tady teče špek, tady se hrbím, tady mi trčí vlas. To on nevidí, že jo? Když to ty si přesně řekla, zastrč ten pupek a narovnej se a pozor, tady to upravíme. Jo, takže moc jsem si to užila. Jsem A ráda. mám krásné fotky. Furt je používám, jestli jsi všimla. A samozřejmě mě to těší, jako já vždycky, když vidím, třeba teďkom, to je takový jako třeba smutný, ale zároveň jako moc hezký, že moje kamarádka z Ameriky, tak vlastně její maminka zemřela minulý rok a vlastně na jejím pohřbu použili fotku, kterou jsem fotila, vlastně když jsem jim fotila rodinný, nebo vlastně generační fotky, protože jsem fotila jako jí s maminkou a s dcerou. A ona byla nádherná žena, taková ta, přesně už taková ta moudrá žena, jo, ona vypadala jak prostě taková filmová hvězda, úžasná, prostě s tím nádherným přelivem, krásně, jako fakt jí to moc slušelo a vypadala krásně. A oni pak se ještě totiž fotili nějak před 2 rokama nebo tak, ale to už byla nemocná, měla rakovinu a nebylo už jí dobře. A samozřejmě, že na těch fotkách to šlo vidět. Takže potom vlastně jako si ji nechtěli pamatovat jako už tu nemocnou a nemohoucí a vlastně když neměla tolik té energie, ale vlastně chtěli si ji pamatovat na té fotce prostě jako tu ještě vitální, prostě zářící a ona samozřejmě už vypadala staře, jako když to tak jako řeknu, jo, vypadala samozřejmě krásně, ale prostě normálně na svůj věk vypadala, ale vypadala, jak to říct, jakože vznešeně. Jo, tam byla taková jako určitá vznešenost a taková jako nádherná plnost, kdežto potom, když byla samozřejmě už nemocná, tak už byla vyčerpaná už. A to na těch fotkách bohužel jde vidět samozřejmě, jako jo, takže prostě tohle to samozřejmě tak jako taky potěšilo, že mají vlastně tuhle tu vzpomínku. Jako stejně tak, když prostě umřel třeba můj brácha, tak v podstatě jsme neměli jeho nějakou aktuální fotku. Takže prostě tohle to jsou takový, a to samé si myslím, že jsou, přesně jak jsi zmiňovala ten scénář, který jsi napsala, jako když prostě člověk něco prožívá a vloží do toho tu energii právě, kterou prostě, ve který je, tak se to tam projeví. A je to opravdový a je to, zasáhne to člověka prostě úplně u toho srdce a prostě cítí to. Proto jako ať už jako cokoliv, co děláme, tak máme dělat opravdově a pravdivě a nepředstírat a nepřetvařovat se v podstatě, protože oni to lidi stejně poznají, že jo? Jako, že předpokládám, že když jako jak ty pracuješ, tak kdyby jsi něco jako předstírala, tak taky nebudeš mít vyprodaný ty kurzy, nebudeš mít takovou důvěru těch klientek, protože prostě oni tam z tebe cítí přesně tu jistotu toho, že už to umíš, rozumíš tomu, víš, co děláš, víš, co jim předáváš. Není to nějaký, jako že teď jsem si tady něco přečetla a budu vás tady něco učit, jako. Já už mám 30 let zkušeností, ono to je vidět. A taky legrace, když třeba, a jak se objevují občas na těch sociálních sítích hejtři, takže když někdo má poznámku typu, kde se ve vás bere ta drzost někomu radit, tak odpovím stejně tam, kde se vzala ta drzost učit, hrát, režírovat a psát. Jo. Tady jde o to, najít si tu jistotu, přesně opřít se o sama o sebe a věřit, že tohle je v pořádku. A potom tyhle ty rádoby jako poznámky, které mají zasáhnout, tak já je spíš jenom tak jako vtipně pozoruju a říkám si, co toho člověka asi štve. Protože je to spíš o něm, než o mě. No. No to by mě zajímalo ještě teda, než ukončíme až rozobře, už to zase dlouho, Přetahujeme hodně. přetahujeme, přetahujeme, Ano. nevím, kdo to doposlechne do konce, ale Taky si říkám, právě kdo to vydrží.
Ale tak jako prostě s tebou se tak jako dobře povídá, mě to zajímá, jako všechny ty věci, které prostě děláš a myslím si, že jak už jsem zmiňovala, že tohle to není jenom jenom pro herce nebo lidi, kteří se chtějí pohybovat kolem toho herectví a kolem filmu třeba, ale je to opravdu pro manažery, pro lidi, kteří pracují, pro podnikatele v podstatě, kteří se chtějí naučit, jak se vyjadřovat, jak prostě mluvit, jak Já co říkám, že je vlastně. to pro každého, kdo dělá s lidmi. To by mě zajímalo vlastně třeba jenom, jestli bys mohla říct nástřel pro lidi, který by to právě zajímalo, co se tam třeba konkrétně lidi vlastně učí, aby tak měli jako představu, co tam konkrétně s lidma děláš. Tak v tom kurzu Přirozená nejen před kamerou, tak tam se jedná právě o to naučit se točit videa tak, aby měli hlavu a patu, aby se ta žena cítila v pohodě a v klidu. Potom mám službu, která se jmenuje jako VIP služba celebritou vlastního podnikání, kdy za jeden den natočíme videa na čtvrt roku. Takže třeba tuhleto službu si najímají lidi, kteří nemají tolik času nebo kteří si nedůvěřují tolik, aby to zvládli, protože já je připravím s nima scénáře, já je tam v tu chvíli zrežíruji, já to vidím přesně tak, jako ty vidíš ten obrázek, tak já to taky vidím. Umím člověka v tu chvíli uvolnit. Najímají se mě třeba i muži na tohleto, když chtějí točit nějaké kurzy nebo když chtějí točit nějaká propagační videa. No a potom teď chystám vlastně offline workshop, což je úplná novinka. Včera jsem jednak mě k tomu poňoukla jedna z mých známých z onlineu. Včera jsem mluvila s jinou holčinou, která říká, proč neuděláš offline? Říkám, hele, to už je druhá. A protože mám nápad, takže mám nápad na offlineový workshop, který se jmenuje Komunikace v běžném životě. Před kamerou, na veřejnosti i v soukromí. A to jsem právě řešila, pro koho to je. Jsem dostala otázku, a kdo by to tak říkám. Přesně pro ty lidi, kteří dělají s lidmi. Prodejci, lídři, učitelé, manažeři. Přesně tyhle ti napadly mě makléři, jo? Prodejci aut třeba, hotelový personál. A je to o tom, jak správně komunikovat, jednak skrze tu kameru, nebo třeba veřejný projev, nebo prezentace, a nebo i třeba jeden na jednoho. Základy komunikace v rozhovoru. A to chci vykopnout někdy koncem léta, začátkem podzima, protože mě chybí ten offline. Já jsem vždycky školila, prostě přímo ve firmách jsem chodila hodně, teď v těch firmách taky občas školím, ale mě už chybí, já jsem to dělala především. Teď mě chybí ten živý kontakt s lidmi, protože online je úžasný, protože já třeba odjedu do Švédska na léto a vezmu si sebou komp a můžu jako makat, když to se mi nechce, ale kdyby byla krize, tak můžu. Ale ten offline, to živý setkání s těma lidma mi chybí, takže chystám tohleto. To samozřejmě naprosto souhlasím, proto jsem taky během covidu jsem byla, nechci říct nepříčetná, ale Já já rozumím. jsem hodně extrovertní a baví mě setkávat se s lidma, být mezi lidma, tak je to pro mě, to byla pro mě za trest, jako být jakože zavřená. Někdo si to užíval, někdo byl z toho naprosto nadšený, já teda ne. Ale zase jsem se právě vrhla mnohem víc na natáčení těch videí a dělala jsem teda ty svoje videa cykličnosti a musím říct, že když si srovnám, co jsem natočila třeba i před 5 lety versus teď, tak je to obrovský posun. A to je opravdu o té každotýdenní práci, třeba protože jsem to nedělala samozřejmě denně, ale jako když se chce někdo zlepšit, tak to musí si nejdřív jako dělat denně, to většinou, nebo aspoň obden, nebo něco takového, připravovat se na to. Ten projev ve videu je úplně samozřejmě jiný, než když máš jenom něco napsat, nebo když s někým mluvíš po telefonu, nebo jako je to jiný. Mně osobně to připadá takový přirozený, protože já jsem vždycky jako byla taková bavička, chtěla jsem mluvit a někde jako být, takže proto dělám třeba i tyhle ty podcasty, protože za prvý tím chci přiblížit lidem různý jiný profese, který stejně používají vlastně určitý druhy terapií, v podstatě právě pro to zlepšení se tý, který profesi a v podstatě přesně, jak jsme to už zmiňovali, tak vlastně ta tvoje profese může propojovat spoustu jiných profesí, protože ty máš zkušenosti s tolika lidma a s tak různýma osobnostma v podstatě, že to je právě v podstatě, jako dá se říct jedno, jestli to má být herec, nebo to má být manažer ve firmě, protože ten jako bude ta práce trochu jiná s každým tím člověkem, předpokládám, ale zároveň tam použiješ podobný nějaký aspekty, který
jsou potřeba pro to, aby nepoužívali ty lidi pořád takový ty vyslávací slova, nebo... Parazity. Já mám jako za největšího nepřítele, vždycky říkám jakobíni. Jak mi na někdo říká neustále jakoby, jakoby, tak už tak strašně tahá za uši. To jsem byla právě na jednom kurzu, to jako oni se jmenujou, to je jedno, ale právě přesně to bylo o komunikaci a o tom, jak se vyjadřovat a nepoužívat jakoby. A přesně tam jakoby měli hrozně. A já jsem to taky používala hodně. Musím říct, že teď, když natáčím ty videa a právě se tam snažím vyselektovat slova, který jako opakuju často, tak je to jako, to je takový pořád nějaký vir tam parazit. Nebo vlastně taky použiju třeba. Ale už se snažím to používat míň a míň, protože je to zase o té zkušenosti, je to o tom zpomalit ten hovor, třeba nemluvit tak rychle, já mám tendenci mluvit někdy moc rychle. A to jsou všechno samozřejmě techniky, které předpokládám, že učíš ty lidi, mají na to 3 měsíce, takže se výborně zlepší a je to celkově i pro život přínosný. Věřím tomu, že to je prostě super. Nejvíc se mi líbí na tom, jak ty ženy právě, když vstupují do kurzu, my máme takový jako první představovací video, který točí a když to srovnají s tím posledním, tak ty tak rozkvetly, to je úplně něco jiného a mě to tak baví. A zrovna dneska jsem měla konzultaci s klientkou, který jsem řekla, jako já tě žeru, protože to je opravdu tak úžasně skvostný projev, že jsem si z ní sedla na zadek. Jo. A když srovnám to její první video, kde tam takhle seděla, takhle, že tam něco jako šušněla a teď z ní jde taková královská, klidná energie, nadhled, pohoda, má to hlavu a patu a předá to tak, že na ní koukám. Tak tohle miluju, tyhle ty momenty. To je nádhera. Tak já děkuji, Paťo, moc za tvůj čas. Já děkuji za pozvání. Děkuji moc divákům, že jste nás sehledli až do konce, jestli jste nás ale jenom poslouchali, že vás to třeba zajímalo, bavilo. Pokud budete samozřejmě chtít víc informací o Pétině práci, o těch kurzech, tak to bude pod videem. Budete moct najít její vlastně odkazy, jak facebookovou stránku, tak stránky a další platformy, které přidáme samozřejmě, abyste ji našli. Pokud to jenom posloucháte, tak je to Petra Johansson, 7S. Ano. A můžete ji určitě, když si ji vygooglíte, tak to taky najdete, předpokládám, že jo? Ano. Chtěla bys ještě na závěr něco říct, Péťo, posluchačům? Já myslím, že jsme to tady semleli úplně 9:05, že už tam není co doplnit, ale určitě moc krát děkuju za pozvání a ráda pomůžu, jakmile by někdo chtěl vylepšit svůj projev, komunikaci, nebo když někdo řeší natáčení videí nebo strach, trému z kamery, tak se určitě na mě obraťte, ráda pomůžu a nejenom ženám, mám i pár mužů, klientů, tak se nemusí bát. To je skvělý, tak děkuju moc. Já všem přeju krásný den nebo večer, cokoliv je, když se díváte na nás a budu se těšit zase na příští vysílání. Naschledanou, naslyšenou. Naschledanou, naslyšenou.